Tak. Martine. Ahoj. Čau. Tady trošku na čelo. Václav se mi zapřísáš, že se mi postará o rodinu, když to nezvládneme. Takový věci vůbec nemůžeš myslet. Ale jak to urveme od zemi, jak je to dobrý, Patuši. Máme celých 90, Peťo, zvládneme to. Jo? Neviděli. Já si myslím. A zkoušel jsem to jako.